Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze hry SnowRunner. Víte, že máme rozdělanou první misi, první quest, renovace starého mostu, takže já bych to v dnešní epizodě dokončil. Na úvod bych řekl, že už se mi povedlo připojit do této hry mou palubní desku, takže už mohu většinu funkcí ovládat přes tlačítka nebo páčkový spínače, startovat klíčkem a tak dále. Celý for nebo celá pointa je v tom, že jsem si stáhl aplikaci Joy2K. Pod nultou epizodou této série najdete vlastně přesný název. Děkuji fanouškovi Lvu McGregorovi, který mě na tuto aplikaci navedl. Tahle aplikace vlastně umí to, že si připojíte k libovolnému tlačítku libovolnou klávesu z klávesnice. To znamená, že hra jako taková podporuje pouze ovladač, jakoby volant a klávesnici, ale já jsem si tady třeba dal, že tady tohle tlačítko je písmenko M. Když ho máčknu, naskočí mi mapa, protože si vlastně hra myslí, že jsem zmáčknul na klávesnici M-ko. Tohle z toho, že je F4, neboli profil. Jo, zase když ho zmáčknu, naskočí mi profil, protože si hra myslí, že jsem zmáčknul F-ko, a teda F4 na klávesnici. A tak dále. Takže jo, tady na levou ruku potom mám zase světla, klaxon, takže to mám tady na levou ruku, a na pravou ruku ruční brzda. Jo, vidíte, že vlastně můžu zabrzdit, odbrzdit tady zase jenom tímhle s tím páčkovým přepínačem. To mám ve farmingu i v ETSku stejný všude, kde je ruční brzda, používám tohle. Startování, tady mám vlastně přepínání 4x4, vidíte, že není nainstalovaný, takže to aktuálně dělat nemůžu. A tady mám potom případně diferenciál, ale vidíte, že toto auto nemá diferenciál, tak vlastně nemůžu diferenciál používat. Takže to jsou další věci, které tady vlastně mám. Tak, a tady vlastně naviják a tak dále, takový ty funkce, to mám pak případně vlastně tady na těchhle z těch tlačítkách a páčkách. Jinak nemám, vlastně nepoužívám tablet a mobil, protože aplikace Sim Dashboard tuto hru nepodporuje, nebo aspoň jsem neobjevil tam žádný informace, takže zatím je to bez těchhle z těch pomůcek. Já bych tedy vyrazil, kouknu se, kam musím dojet, já musím tedy na starý most. Jo, když se koukneme tady na úkol, tak vlastně co děláme, úkoly, kde to máme, zakázky, renovace starého mostu, dřevěná prkna, jo, tady na pile. Na pile a my jsme teď teda kde? Takže já musím teď tady vlastně doprava a tudy najet na pilu. Takže jdeme na to. Můžeme vyrazit. Takže nastartuju klíčkem. Jinak já se budu samozřejmě snažit hrát co nejvíc, jak už jsem říkal minule, z pohledu řidiče, když to půjde. Samozřejmě budou třeba situace, kdy to asi úplně nepůjde. Tak, tady doprava máme pilu, ukazatel. Takže, jak říkám, budu zkoušet hrát z pohledu řidiče, ale určitě budou i situace, kdy to prostě půjde dost blbě z pohledu řidiče. Takže tady hlavně někde nezapadnout. Protože tohle to auto nemá úplně podporu nějakých pohonů více náprav či diferenciála, tak mohl bych použít třeba naviják, jo. Tak aspoň bychom vyzkoušeli naviják. I přes brod. Dobrý, paráda. Ideálně jec, že jo, jakoby ne v těch kolejích, ale jec vlastně levým kolem, jedu levým kolem mimo a pravím na tom střední části. Já teda jenom nevím, jestli jak je to zvukově, jestli se nepřeřvávám s tím. Tak. Super, tohle to už by tedy měla být pila. Takže já tam zkusím někudy zajet. Pila vypadá jako nejlepší místo, kde se hned ta prkna potřebuješ, OK. Tak, tady můžeme nakládat teda. Jako pěkný místo na nakládání tu na nás připravili. Tak, správa nákladu. Teoreticky by mi na to mělo fungovat tohle. Jo, super.
Tak a naložit. Takže naložit prchna určitě. Jedny, druhý nedostatek místa. Koukneme tedy, změníme pohled. Nemůžu teď změnit pohled, asi když nakládám. Nebo mi... Ne, nemůžu. Tak, super. Jo, a máme naložíno. Můžeme je vlastně převážet prkna. No, prkna, no, spíš jsou to nějaký trámy, než prkna, řekneme. Ale proč ne? Jinak snažím se taky nějak přijít na to, jak pohybovat s pohledem. Jo, už to vidím, aha, ideálně myší. Super. Takže nyní nás tedy čeká přeprava prken zpátky k tomu mostu. No a uvidíme, co si na nás připravili dál. Takže jedem. Nastartováno máme. Ještě se kouknu, jestli mi fungují světla. Jo, fungují. Tady na levou ruku, takže dosvítíme. Pes začíná docela smívat. Tak uvolníme brzdu a jedem. Tak, kudy odsuď. Tady doprava, že jo. Tak, pěkně to... Pěkně vypadá západ slunce. Tak, doufám, že jedu dobře. Ale myslím si, že jo, že bych měl jít dobře. Jsme tudy i přijeli. Tak. Tady by teoreticky měl být za chvilku někde ten brod, jestli jedeme dobře. Jo, ten je tady, takže jedu dobře. Tak. No, pěkně nám to skáče, když se podíváme zvenku. Tam pěkně skáčem, ale já radši nechám pohled zevnitř. Tak, jsme na silnici. Super. No a teď už jenom přejet vlastně k mostu. Ten je tady. Takže správa nákladu, takže to je tady pro mě C-čko, vyložit, jedno prchno, druhý prchno. Super, máme dokončený most, takže máme splněnou novou první zakázku, když to taky řeknu. Získáš-li dostatek zkušeností, postoupíš na další úroveň, s každou novou úrovní se tě ke koupi zpřístupní nová auta a nástavby. Obdobně se některé úkoly odemknou až po dosažení požadované úrovně. Stiskni F4, otevři svůj profil. Zakázka dokončena, odměna 2100 penízků, 350 bodů zkušeností, takže profil otevřu zde. Takže úroveň 2, potřebujeme 1000 úrovní, nalezená vozidla 2 z 8, odemčené vyhlíčkové věže 1 z 26, odemčené vylepšení dokončených misí 3 z 89, no, takže to nás ještě čeká hodně, hodně práce. A to jsme na Michiganu vlastně. Když bych tady zkusil, jestli mi to dovolí přepnout na vše, tak mám 3 mise ze 407 misí. No, proč ne, no. Tak jo. Takže zakázka dokončena. Přijmout. Za každou splněnou zakázku získáš peníze a body. Tím u nové úrovně, jasně, svůj postup můžeš sledovat, to už jsme měli, takže postoupíme dál přes OK. Most je opraven, skvělá práce. Teď najdeme tvou garáž, kterou máš nyní označenou na mapě. Najdi garáž. Takže jdeme hledat garáž. Takže koukneme se, kde máme garáž. Cesta do garáže. Na mapě se nyní objevuje garáž. Cesta před nebude snadná. Mezi svými vozy můžeš kdykoliv přesednout pomocí záložky objekty. Jasně, takže to je tady, vlastně můžu přesedat. Já mám tedy tam ten Chevrolet a tady to GMCčko. Tak, super. Cesta k úspěchu nevede jen po vyšlapaných stezkách. Jasně, vyhlídkové věže. Tak, takže jo, takže najdi garáž.
Takže já se kouknu tady po mapě. Garáž nikde nevidím, ale teoreticky bychom mohli někde najít nějakou vyhlídkovou věž a odemknout si cestu. Takže teď nějaká vyhlídková věž. Kde je vyhlídková věž? Tady je vyhlídková věž a nevím kde. Každopádně, já asi aktuálně odstavím tohle z to vozidlo. Já bych ho odstavil tak. Odstavil tady Dakens na tenhle ten plac a přesednu do toho druhého a půjdu hledat garáž. To bych viděl asi jako ideální řešení. Takže, ruční brzda, vypnout motor, zhasnout světla. Mapa, přesednout, takže to je... Tak, vybrat, přesunout na hráče. Posunout čas, asi nebudu úplně... Ne, tak, a... Enter, nebudu posouvat čas. Tak, super, světlo funguje. Tak, tady vlastně můžeme zkusit to 4x4. Super. Paráda, funguje to. Funguje to super tady tím tlačítkem. Nebo páčkou. Tak, takže nastartujeme. Odbrzdíme. A můžeme vyrazit. Hodím tam 4x4 a jedem. Takže zkusím najít garáž a zkusím najít vyhlídkovou věž. Nebo respektive vyhlídkovou věž jsem tam viděl. Ale garáž, kde by mohla být? No, když jsem otevřel most, tak bych ji očekával někde na druhé straně. Tak, věz do garáže, tady, aha. Takže já nejdřív zkusím tímhle s tím tam projet. Někam do těchhle z těch míst a potom bych to vzal tím druhým. Tak jdem. Takže to znamená, je tady doprava dole. Tak, hlavně to nepřekulit někde. Nevím, jestli jako posunout čas, jestli to bude mít nějaký vliv na něco. Kromě toho, že tedy pojedeme za dne. Takže já bych to pak možná zkusil ten čas posunout. Tak, posunout čas. Jo, tamhle ráno. Ráno 6 hodin. No, tak dáme ráno 6 hodin. Já nevím, asi možná jsou tam nějaký časový questy. Já se ještě na to budu muset kouknout, jak to je. Jestli něčemu posun času vadí nebo nevadí, ale já věřím, že nevadí. Tak. Super. Trošku si zaskáčeme. Tak, 65 litrů v nádrži nafty, takže to máme zatím dostatečný množství. Tak, teď to tady hlavně neutopit. Jeden stromeček už to už zařval. Samozřejmě neutopit, neprorazit nic, neprorazit kolo, nezničit tlumiče, motor, převodovku. Je toho více. Takže si trošku tady zalítáme, až dá se říct. Ale dáme za chvilku vyjedu na hlavní cestu a potom už směr garáž. Proč si beru tohle vozidlo? Myslím si, že má lepší jakoby průjezdnost než ten nákladák. A protože nevím, jak ta cesta do garáže bude vypadat, tak jsem si raději vzal tohle. Jinak koukám super zpětný zrcátko, jedna z mála her, kde funguje i zpětný zrcátko také pěkně. Takže tudy to zkusím teď vzít. No tak, jdeme do smyku. Tak, vypnul bych 4x4 na silnici, si myslím, že to mít nemusím. Nevím, jestli třeba na co to má vliv, jestli to má nějaký vliv třeba na spotřebu. Asi ani ne. A jo, trošku klesne spotřeba. Tak, garáž, tady doprava. Takže jedeme tudy. Tak, tady vyjíždíme do terénu, tak to uděláme zase čtyřkolku.
teď. Tak. Tady koukám, že doprava je vyhlídková věž, takže já bych to možná vzal. Vzal možná doprava k vyhlídkové věži. Kde je ta garáž? Garáž je tady. Já to vemu tady doprava k vyhlídkové věži. Já si tam teda projedu. A je. Jsme dojeli. Zkusím vycouvat. Tak. Tak, funkci vrácení vozu nechci. Spíš zkusím vytáhnout vozidlo pomocí jiného vozu, no. Pěkně jsem to tam. Odsud se asi nevyhrabu a dopředu to taky asi nepůjde. Tak, no nic, takže já bych se přesunul do druhého vozu. Tak a zkusím dojet s... Zkusím dojet vytáhnout parťáka. Teoreticky navijákem bych ho možná mohl vytáhnout. Ono opravdu jakoby pohled z pohledu řidiče je zajímavý, ale myslím si, že u této hry opravdu asi bude lepší celkově pohled zvenku, ale uvidíme, no. Jako rád bych co nejvíce jezdil z pohledu řidiče, no, ale problém je, že jsem neviděl teď vlastně tu louži, to bláto, do kterého jsem tam prostě najel. Takže tady a teď... Otázkou zůstává, jak moc k němu můžu najet. Tak. No tak, ruční brzda. Proč furt jede? Aha, protože já jsem tady v té nabídce, tak mi nic nefunguje. Aha. Tak, takže já tam hlavně musím teď dát zpátečku a zkusit odsud vycouvat trošku. Tak, teď to zabrzdit. No a teď ten naviják tedy. Takže uchytit naviják. Uchytit naviják. Otázkou je, jak chytnu naviják. Tak. Tak, uchytit naviják. Už mi to zmizí vždycky. Jo, ne, zmizí to. Tak znova. Ty mi to dokonce chcíplo celý. Nejspíš se mi to někde bude s něčím tlout. Tak, já zkusím takhle vytáhnout to auto. Nevím, jestli teoreticky, když to odbrzdím, tak jestli, když začnu couvat, tak jestli ho můžu takhle vytáhnout.
Super. Tak, uvolníme naviják. Tak, super, takže já bych asi nakonec tohle z toho auto tady někam zase píchnul. Právě z toho důvodu, kdybych zase zapadl. Tak, chytit naviják to nechci. Takže chci tam dát rychlost, automatiku a jdem. Takže já tady dám na stranu. A zkusím, tak. Típneme motor. Tak. A zkusím přesednout. Zase do toho Chevroletu. Super, tady nám motor běží. Takže já nepojedu tentokrát. Tak. Já nepojedu tentokrát na tu vyhlídkovou věž, kde jsem uvíz. Ale vemu to zkusit najít garáž. Tak, a jdem. Takže tady rovně. A už to vypadá zase na silnici, takže snad úspěšně najdeme garáž. Si jedu plus minus dobře, a jo, mohlo by to vypadat, že jo. Takže tady musíme teď projet studi. Asi to začíná být pěkný blátičko. To je mu rovně. Tak, pozor, jsou horký kameny. Tady to nevypadá vůbec dobře před náma. Tady to vůbec nevypadá dobře, zkusíme no. Vidíme, jestli to projedu, nebo jestli tam zůstanu viset. Tady ten kámen, ten tam taky není dobrý. Aspoň dvě kola, když budu mít takhle na suchu, dobrý, to klapne. Tak, super, už jsme zatím. A jedem. Tak, a už vidím garáž. Tak paráda. Takže už jsme objevili garáž, jeli jsme do garáže. Teda předpokládám, že to je garáž, jo. Jo. Takže tam by měla být garáž, tak do ní dojedem. Kudy tady, kde ji tady najdem? Jo, tady super, takže jsme v garáži. A koukám, že tamhle čeká další. Takže podařilo se ti objevit první garáž. To, co jsme spolu dosud dělali, je základ celé hry. Průzkum, objevování, plnění zakázek, hledání garáží a tak dále. Pojďme dovnitř, jdeme dovnitř. Objevěná garáž. Tak, všechno v kodexu, jo, určitě jeden taky budu muset pořádně prozkumovat. Přijmout peníze. Tak. Přesun do garáže. Garáži parkuješ, vylepšuješ, přizpůsobuješ, kupuješ a prodáváš auta, ale rovněž odsud můžeš cestovat do jiných regionů. Tak, garáž musím najít, jasně. Skladiště aut, prodejna aut. Nahoru dolů vybrat, jo. Tak. Nahoru dolů C
cestování. Ve své aktuální lokaci nemusíš splnit všechno, než se přesuneš do další. Některé zajímavé nákladňáky či zdroje můžeš najít jen v jiných lokacích. Takže pojďme vyrazit do světa. Připrav svůj nákladňák na přepravu pomocí funkce ponechat. Tak. Jo. Nevím. Jasně. Ponechat, aha. Cestování. Tvé auto je nyní zaparkováno ve skladu aut. Můžeš vyrazit na cesty. Otevři mapu světa pomocí, takže otevřeme mapu. K cestování, jo. Tak, nejdříve se vydej na Aljašku a... Jo, aha, mapa světa, já dával mapu oblastí. Takže vydáme se tedy na Aljašku. Tak. Takže OK. Přesunout do garáže. Tak, garáž je prázdná, je pořád ve skladišti, přesunout do skladiště, jak to funguje, takže OK. Nyní dostupné závod pro Černá řeka, nyní dostupné úkol pro Černá řeka. Takže skladiště aut, ještě bych asi měl taky vybrat, ne? Jo. Nyní můžeš zde uložené auto nasadit do na místo, jo. To bude asi chybička v překladu, ale chápu. Nasadit. Tak. Super. Takže, když dám opustit garáž. Ne. Jsem nechtěl. Taky ne. Ne, takže zpět. Ne. Garáž, vybrat. Jsem se jí dostal do... Tak skladiště aut. Tak. Nasadit. A co teď? Tak, tady jsou pěkný potvůrky. Bandita, Marshall. 125 tisíc, no, to ještě chvilku bude trvat. Takže zpět, no a když dám opustit garáž teda? Aha, vítej na Aljašce. Teď, když znáš základy hry, můžeš klidně zkoumat okolí, přijímat zakázky, vylepšovat či kupovat nová vozidla a dobývat divočinu. Plnění zakázek na Aljašce může být kvůli počasí těžké, nebo těžší. Pokud se chceš lépe připravit, můžeš se vrátit do Michiganu a Aljašku si nechat na později. Nezapomeň zkoumat nesmapované oblasti, objevovat vyhlídkové věže a spouštět zakázky z nabídky mapy M. Tak jo, takže já si myslím, že asi pro dnešek to bude stačit. Já se vrátím nejspíš asi zpátky na Michigan, abych si tam dokončil ještě nějaké zakázky, získal nějaké zkušenosti. No a potom časem bych zase někdy vyrazil zpátky na Aljašku. Takže pro dnešek to bude z epizody ze hry SnowRunner všechno. No a budu se těšit u další epizody z této opravdu zatím velmi zajímavé hry, která mě docela baví. Musím ještě doladit trošku to ovládání. S něčím se mi to tam malinko pralo, možná jste si na začátku všimli, že se mi to tam furt jakoby přepínalo, že mi tam přeskakovalo ovládání. Volant klávesnice, že to furt problikávalo. Takže možná se mi to pralo někde s nějakým tlačítkem, který je furt cepnutý, ty páčkový. Takže to furt jakoby přepínalo, že ta hra furt jakoby snímala, že to mačkám jakoby neustále za sebou. Takže na to se zkusím ještě podívat, ale to je vlastně úplně mimo hru, že jo? To je tady nastavení tohoto mého hardwareu. Takže mějte se pěkně, no a u další epizody se budu těšit na slyšenou. Tak zatím ahoj.